Takže čau, vítejte na kanále Enscheck. Dnes se podíváme na speciální balíček a také se podíváme na všechny mé kolonie mravenců, jak se jim daří po hibernaci. OK, začneme s balíčkem. Thomas Probst, majitel obchodu Formica and Farm, mi poslal tento balíček s hnízdem vytisklým na 3D tiskárně. Pojďme to otevřít. OK, tak první tu je děkovný papírek. Vedle něj je jedna trubička. Je poměrně flexibilní. Pod tímto papírem a bublinkovou folií je hnízdo. Je to klasické hnízdo Formica. A tady je. Pojďme se podívat zblízka. Pod horním hnědým víkem je červená folie. Možná se ptáte, proč tam je. Mravenci nevidí červené světlo. Je to pro ně jako černé. Takže když zakryjete své hnízdo červenou folií, pro mravence to je jako černé světlo a díky tomu nebudou tak vystresovaní. Hnízdo samotné je z 50% bioplast a z 50% dřevo. Rozhodně voní jako dřevo. Zajímavé, nemyslel jsem si, že tak bude cítit. Toto hnízdo má 4 velké komory a 2 malé. Hnízdo je velikostně velké pro druhy jako Lasius a velikostně středně velké pro druhy jako Camponotus. Dále, nedoporučoval bych, aby toto hnízdo bylo použito s velmi malými druhy, jako je Temnothorax nebo Tetramorium. Tělnice těchto druhů budou pravděpodobně schopné prolézt malými škvírami, jaké jsou tyto ventilační mikrodíry, které umožňují, aby se vlhkost dostala z vodní nádrže do hnízda. Vedle víka nádrže jsou dvě trochu odlišné textury. To jsou místa pro dvě zkumavky. Pokud si koupíte hydrohnízdo, na těchto místech budou umístěny zkumavky, se kterými bude úroveň vlhkosti stejná až na 2 týdny. Opravdu se mi toto hnízdo líbí. Děkuji Tomasovi za poslání. Pokud byste si chtěli koupit produkt z obchodu Formica and Fun, nezapomeňte použít kód ENSCHECK, se kterým dostanete 15% slevu. Nyní se podíváme na moje kolonie mravenců. První, velká kolonie Tetramorium. Změnil jsem jejich výběh, byl příliš špinavý. Jak se vám to líbí? Kolonie si žije skvěle. Mají tunu larev. A je to ta kolonie, která měla 2 královny. Ale jak se předpokládalo, jedna z nich byla zabita dělnicemi. Chystám se jim udělat velké formikárium.
tohle je královna mravence zlodějského, Solenopsis fugax. Mám pouze jednu. Tohle je druhá kolonie Tetramorium. Vypadá dobře, tak jim dám slunečnicové semínko. Mají ho rádi. Tohle sice není mravenec, ale je to královna vosy obecné. Pořád v hibernaci. Uvidím, co s ní budu dělat. Možná, že jí postavím jednoduchý příbytek a začnu chovat vosy. Kdo ví, popřemýšlím o tom. Toto je desetikrálovnová kolonie Lasius flavus, mravenec žlutý. Teď má jen 9 královen. Nejslabší umřela nebo byla zabita dělnicemi. Brzy ale budou potřebovat větší hnízdo. Potom tohle je Myrmica rubra, kolonie evropských ohnivých mravenců se 7 dělnicemi a 2 královnami. Ale zatím bez potomstva. Avšak očekávám rychlý růst této kolonie v tomto roce. A toto je královna mravence dřevokaza, Camponotus ligniperda, jeden z 2 největších druhů mravenců v Evropě. Má jen larvy, ale první nanitici by mohly být koncem jara. Myslím, že bych je mohl dát do hnízda formika. Předposlední, záložní kolonie Formica rufibarbis. Kolonii červených plevačů vám neukážu, od posledního updateu se ještě neukázaly. A vivárium vypadá stejně. Poslední, 3 kolonie Lasius niger. Nepojmenovaná kolonie Messor barbarus je trochu větší a má více potomstva. Jestli chcete sledovat jejich updaty, dejte follow na Instagramu. OK, to je všechno z recenze na hnízdo Formica a update na mých koloniích. Doufám, že se vám video líbilo, nechte tu like a sdílejte. Díky moc, čau! Dark Sisterhood by se měla objevit v dalším videu s nejvyšší pravděpodobností.